Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu životbezraní.cz? Nový článek, který jsme přidali, se nazývá Strach. Tři typy, jak se zbavit svého strachu, plus video, kde o strachu mluví Will Smith. Jak je možné, že někteří lidé do toho dosáhnou násobně více než jiní? Odpověď se skrývá v tom, že jen málo kdo je ochoten překonávat strach. Úspěšný ano. Co vše bychom mohli dělat, kdybychom neměli strach? Co vše by pro nás mohlo být možné? Jakých vyšin, či cílů bychom mohli dosáhnout? Jak skvělého života bez hranic bychom mohli dosáhnout? Odpověď na všechny tyto otázky zní neomezenost. Kdybychom neměli strach, byli bychom neomezeni. Pokud bychom neměli strach, pak bychom si již více nedrželi zpátky, ale roztáhli bychom svá křídla a směřovali přímo směrem k naší velikosti, k našemu mistrovství. Osobní pochyby a strach, kterým věříme, sabotují dosažení života bez hranic více a dělají větší zkazu než všechny vnější limitující faktory a reálná fakta dohromady. Co to znamená? Jednoduše to, že čemu věříte, respektive co věříte, že nemůžete, nebo z čeho máte strach, vám brání v dosažení úspěchu, štěstí, lásky, radosti, života bez hranic, více než to, odkud pocházíte, jaké máte rodiče, v jakém stylu jste byli vychováváni, jakou školu jste navštěvovali, či nenavštěvovali, nebo kde momentálně žijete, či kolik vám je let. Strach je něco velmi skutečného. A v dnešním světě má strach především psychickou podstatu. Jestli vás toto téma zajímá blíže, a chcete znát odpovědi na to, jak jednoduše svůj strach překonat? Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám krásný zbytek dne. Nashledanou.